Ahoj, já jsem Maki a vítám vás se další Robloxu s Vandou. Čus. A dneska tady máme oby od Iris. Děkuji moc, už to mám skoro měsíc, už to bude. Já vím, jsem hrozná, že jsem to ještě nenatočila a točím to až teďka. Ale už na první pohled se mi to strašně líbí, protože to je takový holčičí, takže sorry kluci. Ani nejde o to, taky kouzelný hrozně. No, ty motýly jsou úplně úžasný, máme tady krásný houby a očividně každý si bude skákat to svoje. Jo, to je moje houba. Dobře, to je tvoje houba, počkej, já ji mám tamhle. Tady je moje houba. Takže dobře. Tak. Určitě se jdem do toho vrhnout. Vendo, ty si nech asi hnusný šutry. No, krásný, to je evidentně asi moje cesta, ty máš tamhle. A já jsem osobně zvědavý, jako mně přijde, že tady v tom mým asi nejspíš bude něco zapeklitýho. Asi možná jo. Jak? Já doufám, proč se že... takhle míš? Checkpoint, já už mám checkpoint, já se neco. No ne, já půjdu dál právě, mám furt tyhle ty šutráky. Hečum, co je tohleto? Já nevím, nějaký diamant? No vypadá to jako nějaký krystal nebo něco takového. Hele, druhý checkpoint, hele, tady se měníme. Výměna stráží. A to je hustý. Okay. Tady to bude trošku těžší, bych řekla. Ježíš Maria, no, počkej, ne! Tady budeme muset jít asi pomalu, opatrně. Tady budeme muset aspoň pomalit, no já taky, počkej. Já jdu určitě pomalu, jinak stále nás tady doprovázeli, nevím co tam, byl nějaký, i ne! Ptáci a motýly a padají tady, ty jsi zase spadnul? Jo, promiň, to, je toho, ne že těžký, ale takový jako... Naprd hrozně, počkej, tak, dobrý. Už to celkem dál, já jsem si dal teda teďko shift lock. Ne, jak to si děláš. Já už nevím, co mám dělat. Okej, nevadí. Jak to, že ty to dáváš tak lehce, že ty tam máš ještě nějakou platformu pod tím? Ne. Já už to úplně tak vidím, že to mám na schvál, tak já... Jako možná, jako asi logicky mi to možná i šlo, jako kdyby si takhle spekuloval, protože co si budeme, jsme si to vyměnili, že jo? No právě, já už bych to tak viděl, počkej, takhle. A nebo, jak tak víme, Venda je nemehlo. Ne, počkej, takhle vidíš, potom. Vidíš, teď ještě to dá. No, ne, tak říkni to dobrý. No vidíš. Počkej, Máš kaktusy, Maki? Teďka nevím, jestli ti to bude ubírat nebo ne. No, já doufám, ne. Že ne, počkej. Ne, dobrý. Ježiš, má co se lekl. Taková spekulace a pak, ne, dobrý, v pohodě, cajk. Já myslím, jak by to bylo úplně na prd, že ty byste měl úplně na pohodu přes ty kameny a já bych musel prostě skákat přes ty podělaný kaktusy a furt by mě to zabíjelo. To zní dost zajímavě. Ne! Kdo se na to kouká a děláte obíčka, tak to můžete zkusit, jestli by to šlo. Popovaž se, radikale, popovaž se, ti říkám, ne! A jinak, můžem jít dál? Jo, můžem. Jinak koukám, že to obíčko bude celkem krátký. Já si myslím, že se tady možná zaseknu na tomhle tom. Jo. Hej, dobrý spawn. Dobrý spawn. Jak jakože dobrý spawn? Já jsem se spawnula na stromě. Aha. Ty bogono, tak tady to bude trošku těžší, tak to zkusíme druhou stranou. Jo, a teďko taky na stromě jsem se spavnul. Tady to bude asi chvilku trvat. Ne, já už to skoro byl! Ne! To si děláš legrat. Jo, počkej, ne, tak jsem tady. Prosím, rozpadni se a dopadni tam. No jako tvoje hlava tam dopadla, takže by ses tam... Jo. Seš tam. Jo, jsem tam, ty bogu, já myslím, že ne. Fuuu, dobrý. Ne, co máme tady napsaný, jo? Na tohle máte dohromady. Tohle máme dohromady, jo, tak děkujem. Takže jako ve finále jako dohromady, jakože to takhle můžeme asi obskakovat dohromady, no já nevím. Jo, je, že můžeme asi do toho tvýho a ty mýho a pak si tady přejdu do toho svýho checkpointu. Hustý. OK. Dáme už v finále, jo, to je fakt krátký hrozně. Jo, já jsem čekala, že to bude padat. Jo, je to krátký, ale to vůbec nevadí, já to si dám před nějaký videjko. OK. Tady budeme muset, počkej, jdu teďka já. Ne, já chtěl jít teďko. Ne, teďka jdu já. Teď jdu já. No to si tam už běž, to už tam nebudu. Okej. Okay. Oh, pokud chcete další oby,
Určitě mi napište. Ráda bych, pokud se na to koukáš, tak ráda bych, když tak ti ještě napíšu, ale určitě pro příště delší, ale jinak strašně kouzelný, takže takovouhle tematiku bych chtěla nechat, aby si zachovala. Jo. Teď jsem čekala, že Venda něco řekne, ok, tak ne. Jenom, jo. Nevadí. No nic, já doufám, že vám se líbil vlastně tohle obě od nové tvůrkyně, kterou jsme ještě tady neměli, takže tak děkuju moc, je to kouzelný. Takže takhle, uvidíme se v další videjka, takže se mějte krásně a čus. Tschüss!